Tak rukama nebudem, ne, budem. Ale nehýbejte se. Ještě, vydržte. My jsme dnes v Letenském zámečku podepsali koaliční smlouvu mezi koalicí PRO7 a Prahou 7 sobě o spolupráci v zastupitelstvu městské části až do roku 2018. Dohoda je o přerozdělení rezortů v rámci Rady městské části a o programových prioritách, které vycházejí z našich společných programů. My jsme celou dobu v průběhu celé kampaně lidem říkali, že naším cílem je, abychom společně dosáhli co nejlepšího výsledku. Takže tento podpis byl jenom stvrzením toho našeho spojenectví a budeme se společně snažit, abychom skutečně sloužili našim zaměstnavatelům, což jsou občané a voliči v Praze 7.